Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás u dalšího Kde to sakra a my se pokoušíme dohnat naše krajská kole. Dohnat? Už půl roku hrajeme druhou sérii, tak po Královéhradeckém kraji, který byl minulé, si dneska dáme... Liberecký? Liberecký. Ne, to budou samý vesnice v horách. To budou samý... Dlouhý nudle. Ah, po případě nějaká lyžařská střediska, kde jsme úplně ztraceni. Jdeme na to. Jsme v lese. A je to tu. Tak je to Liberecký kraj, co jiného tam očekávat. Garáž. Kopec. Měla jméno. Kozly. Prach obyčejné kozly. Si tam měli rádi kozly. Bylo hluboké, já vím, ducha plné. Jsi to přejel. Česká lípa. Stružnice. Česká lípa, to je někde tady, ne? To ještě dál. Tady. A někde na hraně. Někde tady budou kozly. Tady... No, kozly už jsme jaké, ale někde měli. Kozly. Mm. A my jsme dojeli k Bořetínu, to by tak mohlo být, ne? Bořetín jsou dva. Rovně. Dva rovně. Aha, takže sem, teprve. Najdeme cestičku. A to odpovídá. Tamhle cestička. Tam to bude dobře, to bude možná přesnější. Kozly. Celých 156 obyvatel. Mají tam jenom jednoho kozla, to je trochu zklamání teda. Pět jich mělo být. Tak stačily by dva, že jo, aby to drželo se názvu. Tady je hlavní. Ty jo, ten plot. Pěkný. Jenišovice. To už jsem někde slyšel. Ale my už jsme toho slyšeli hodně. Právě. Dušan má přes 666 kol. Teď už víc. V každým je pět. O lokalit. O. Takže už jsme to je husický, co? Pěkný. To jo, ten je pěkný. A půjde přečíst. Je tam Trutnov. Vidím to správně? Nevidím. Jablonec je tam. Jablonec nad Nisou. Liberec. Jenišovice, viď? Zkusíme. Tanval by to mohl být. Jenišovice to jsou. Ne, ten Trutnov, co jsem myslel. Hele. No, tam jsou Jenišovice. Dobře. Můžeme najít ten... Tadyhle je. Krále z Jiřího z Poděbrad. Cože? Sbor krále Jiřího z Poděbrad. To dává smysl. Dává? No, tak Jiří z Poděbrad byl husický král. Tak. Chtěl jsem říct, kolik to má obyvatel, ale nevidím to. Já to taky nevidím. 1300. Jo. Takhle to by se nemělo dělat. Ne. Tak, jsme ubytovky. To už má asi taky byly 150krát. Ale to má skoro vypadá jak broumovský statek. To je ale Hradec Králové, ne? Jo. Kraj. No. Neobjíždějte autobus na zastávce. Ne, ta cedule zase tykala. Neobjížděj. To nechápu. Já to taky nechápu. Hlavní Řesnice. Řesnice, no, možná. Pískovna. Neobjíždějí. Já nechápu, kde se bere to. To napadlo. Že cedule podle mají možnost. Konec obce, no. Jo, tam byl, já vím. Tam bylo D. Tak Lešný. To už jsme tady byli. Tady už byl i Dušan. Srbska. To je s Polskem. Zámek. Vidíš, tamhle je ten dům. Který už tady byl taky asi dvakrát. Takže Lešná je v Polsku, jo? Tady je Lesná. Bude ona. Ale Řasnice. Horní Řasnice. Tady je ten jeden dům někde. To je tenhle? To nebude on. Ne, to není on, to je takhle. Počkej, my jedeme, odbočujeme. A
ještě je tu odbočka. My jsme byli v dolní nebo horní řasnici. My jsme mohli být tady. Nepamatuju. Taky ne, tam budou. Moc domů. To jo, jsem to... Co ty žlutý? Teda, jo, vidíš, my máme turistickou. To je cheat. Jak to? Protože nám ukáže další trasy. No. No, moc nám to nepomohlo. Kdyby jsme byli tady? To spíš tady. Co to je za zastávku? Pískovna. Tady je ten dům. Lekáho zlezle. Jo. Horní řasnice. Zdravím Dušana mimochodem. Jo, jo. Jeho kanál Kde pak jsme, najdete odkaz na něj v popisku videa. Co dole? Dubaj. Tady 260. Kravaře Zakšín. Blíže vedli. Blíže vedli, no. To bych viděl někde tady. 262. Máš tam prosím tě furt tu turistickou. 62,8. Kopec Orte. 160, hele, Dubá. 6 km. Zakšín, kde je Zakšín? Odbočka na Zakšín. Tohle patří do Libereckýho? Zátyní. Asi jo? Tuhaň. Zakšín, hele. Zakšín. My jsme mluvili... Zakšín jsou tři. My možná budeme v Tuhani. Hmm. To by tak odpovídalo. Vesnice Křižovatka. Co to tady je rozpadlýho? Pak zámek teda. To je jenom velký dům. Tady je, kde ta socha? Socha? Není. Teď si teda vůbec nejsem jistý. Ten, kde máš ten dům? Já tady nevidím, no. Ne, tam určitě ne. No hele, my si nebudeme riskovat a jedeme zpátky a zjistíme si, kde jsme. Byly žlutý ještě. Na těch jsem nic podstatného nenašel. Má to jméno. To už jo, budem. Tuhaň. Je to Tuhaň. Možná ten dům už zbořil, víš? No a v Tuhani je jenom jedna křižovatka, to je dobrý. Tamhle je nějaká voda. Má i jméno ta voda. Tady bude. Nebo jo. Tam vejš? Tady jsme. Tuhaň. Chcem se na něj podívat, veď, promiň. Ježišimare, jak nabarvili tu ten vodní zdroj. Barevnější to hned vypadá, že to je hezčí určitě. Jo, jo. Ale to nejde? Dobře. Jsme měli. O, pěkný. Je pěkně opravený, i pěkný okna měl. To se málo kdo vidí, tady ten jaký pěkný. To jsme někde úplně. Máme tady takové architektonické porno teďka. To je teda horší trochu, ale jinak je to pěkný dům. Pěkný dům. Tady máme za značku, jo, poule na silnici, velbloud. Penžan. Jsme někde v turistické oblasti. Hmm. A jedeme do kopce. Výborně. Tady se přestavovalo. Jsme v obci Tample. Mám pocit, že nás to dovede někam do háje. Jo, jo, tam na druhou stranu, aby jsme potřebovali z kopce, to nejde. To jsou ty poslední kola. Ještě jdeme do kopce, což je to nejhorší, co nás může tady potkat. Jílemnice, hele. Nová paka. Karolov. Nová paka. Já vždycky úplně přesně lokalizovat. Nová paka. Stará paka. Ježišmarja. Jak se to jmenovalo? Brdo? Ne. Krsmol. Jilemnice 8, ty jo, my jsme zapomněli, jak se to jmenuje. Karlov, nám by stačil Karlov, ten je odbočka 2 km. Pustá proseč. Stav. Brtev. Kal. No, Karlov teda, a tady je Karlov. Prklí. Tample. Jo. No teda, ale kde jako jsme? Jsme jako tady? Na Žlábku. Mají tam potok Tampelačka.
No, železnici jsme nepřejížděli. Prklín. No, v Prklíně. Jsou pěkný jo, názvy. to bude, tam jsme jeli kolem tohohle. Jo. Jo, tadyhle je ta prudká nahoru. Serpentína. No, posuň se. Se tam vůbec nechce, už to víc nejde. No to bychom tam byli úplně uvězněný. No, byli no. Naštěstí Svojek. tam byly cedule. Tak jo. To jsme takhle Rozumím docela to tomu. měli rozházen. Děkujeme, že jste se dívali a těšíme se asi příště. Naschle.